Zhruba 25 let, nejsem si jistý přesně. Skoro nikdy. Občas hraju dubly. Pátý místo na Evropě. Gary Anderson. Tak, alkohol vůbec. A šipky super. Trénujte, chlapci. Úplně všechno. Tak to vylučuje ta první otázka předtím. Mám je rád komplet. Asi postup manšaftu Švejků do první ligy. Super. Tak, bezpředmětný, motorka. Tak jasný, Rammstein. Svíčková. No, to mi zbývá, energeťák. Šlapejte, chlapci, šlapejte, já už jsem na to moc tady.